pohádkové. Jak už jsem říkal, už vím, nezapomenutelné. My se totiž učíme přídavná jména. My jsme se totiž zapomněli představit. No jo. Já jsem Zrzek. A já Vlásek. No a my jsme žáci. Stejně, jakoby. No. Nás učí sama. Královna lesa. No a to nás učí sama, pěkná kousla. A to nás občas nebaví. No, ale občas nás učí vyčarovat nějakou tu pohádku. No, chcete vidět pohádku? Chcete? Ano. Já vás neslyším? Ano? No, výborně. Tak to já vám ukážu, jak se to dělá. No, my to zkusíme. To budete čubrně. Honze! Panze! A nic? Já už vím, pohádky se hrají za oponou. No. Nejde to. Léta, že bychom oponu odčarovali. No to já taky vím. Sleduj. To budete čumrnět. Ukus! Fukus! Zatrašit? Já ti pomohu. Jo, takže. Ukus! Fukus! Pořádně. Děti, pomůžete nám? Já. Že pomůžete? Ano. No, já vám řeknu. Kouzelné, zaříkávám to. Dobře, poslouchejte. Fukus, fukus. A jakmile ho všichni společně řekneme, foukneme z plných plic a odfoukneme tu odpůlnu. No co na to říkáte? Jdeme na to? Ano. Ano? Tak pozor, přijde kouzelné zaříkávadlo. Nádech. Fukus, fukus. Co je tam napsáno, no? Já jsi neslyšel? Co tam je napsáno? Sluna za to výborně! Já si myslím, že bychom se mohli do ní... Ano, otevřeme první stránku. Pak, drak toho sní mnohem víc. No to je pravda.
Počkej, ty dvě jsou ale nějaké samotné. Já mám překvapení, to bude špatné. Já mám překvapení. No počkej, pojď mi pomoct. Dobře. Já mám velký překvapení. Já mám taky velký překvapení. Teď si obrot to svoje. Ráda zaračitovala svou novou věku.
Moc rád přišel, Marušo, ale nemohu. Musím tady královat až do večera. Povinnost. Vezu vás, svačinku. A jak by řekla naše Ivanka pro tatínka Pralinku? Co ti jen už chceš říct? No, že to bys to řekla, že si tam hodně líbá. No, jsem myslím, že si ten hodně že tam líbá, že je to lepší, no, to je tak. Dost! Teď je toho! Přeci se tady, kde budete hádat. Co je na tom špatné? Máš. Nemám to, že jsem nezapomněla. Bože, já ti mám takovou radost. Podívej se, jak ty má děvčata vyrostla do krásy. Ale přitom mě jedna věc ztrátila. Přemýšlím o tom čím dál častěji, že jsem starý člověk. Ale Rudolf, prosím. A chtěl bych si odpočinout a předat kolbu někomu ne. Ale teď přijde to nejdůležitější. Mám 3 dcery. Ale jenom 1 korunu. To víš, nejraději bych předal Marušce. Ale musím být spravedlivý a rozhodnout se správně. Ale která z princezen mě má nejraději? A nebylo by nejlepší se jich přímo zeptat? Tvoje dcerušky tě mají jistě rádi všechny. Ano, ale která nejvíc? Která se mě bude cenit, když už nebudu král? No, tak která mě bude mít ráda, když už nebudu král? Tak se jich zeptej, zavolaj si je sem. A zeptej se jich, jak tě má teda ráda. A podle toho se rozhodneš. A to je dobrý nápad. To hned udělám. Za pokus to stojí. Přátelé, nyní zde zůstanou jen mé 3 dcery. Děkuji vám. Považují za nejvíc.
nejdražší. Miluji tě více než zlato. To si řekla moc hezky. Ale... Zlato. Skutečná láska je nad všechno zlato světa. A nyní ty má cenu prostřed dívaly. Všechny perly ze všech moří nejsou nic, jak se ti dvoří tvá dcera prostřední. Drahý tatínku, mám tě ráda víc, než všechny perly, které jste ty našli v mořských hlubinách. Děkuji ti, Ivan. Řekla jsi to moc hezky. Upřímná láska je na všechny perly drahé hlubinách. No a nyní ty, má dcero nejmladší. Maruš, jak ty mě máš? Můj nejdražší tatínku, mám tě velmi ráda. Bez tebe bych si svůj život ani neuměla představit. Pořád a pořád bys mi scházela. Proto tě mám ráda jako sůl. Cože? Já jsem snad špatně slyšel. Jako co mě máš ráda? Jako sůl? Maruško, ty si snad děláš legraci. Ale to jsi nevybrala správnou chvíli. Ale ne, velice ráda, tak jako sůl. Tak dost! Co pak ti nestojím za víc, než za tu obyčejnou prasprostou sůl? Za to, co se všude povolne, co může každý mít? Ven! Ven z mého hradu! A nevracej se, dokud nenastane takový čas, kdy bude lidem vzácnější sůl nad zlato, perly a drahé kamení. Maršálku! To není třeba, půjdu sama. Tak vás prosto, ven! Okamžitě! Taková sprostota. Celou dobu se mi považoval za hodnou a poslušnou dceru. Takhle se za mou péči odničil. Rudolfe? Rudolfe, večeře je uchystáno. Večeře? Nechci, ale budu. Vždyť je to znamení tak večeně. Počkej, solila si něco na dnešní večeři? No samozřejmě, bez soli by to nemělo žádnou chuť. Tak ty říkáš, že to nemělo chuť? Z mého rozhodnutí? Nechci na královském stole vidět ani špetku soli, rozumíš? Ale já přece musím soli. Musíš, že musíš. Nemusíš, ani nebudeš. Okamžitě nechám zničit veškerou sůl v celém království a v královské kuchyni nejdřív. Maršálku? Jak poroučíte jasnosti? Sůl. Maršálku? Jasnosti? Mám pro tebe speciální úkol. Speciální úkol, na co se těším? S okamžitou platností necháš zničit sůl v celém království. A za tento úkol mi ručíš hlavou. K této dispozici, k této práci ti dám 20 vojáků a všechny zbrojnoše. 20 vojáků a všechny zbrojnoše. Výsostně na tento úkol jsem čekal 10, 20, 30 let. Již je předem splněn. Tak běž. Pokrém, pat! Chudá volba. Co si jenom počne? Tam se jenom chudá to děje. A tenkrát... No tomu to nedají, tady Bákovi! Královna lesa, jestli byste viděl co nového, královina na Moravskou lesa, úplně samotnou, no a nechali tam, no. Ale to já přece vím, proto vás tak reagovala. No a to by mu za mě něco provedá. Očarujeme mu trů, se na něj přiletí, nebude moc stát. Nebo mu začarujeme koně.
No, ale zvířátka z toho měla velikou radost. Všude bylo světlo, nikdo ji neomotával pavučinama. No jo, když nás to pálilo. Tak víte co? Otočte další z toho. Mám to, pojď
ti pomoct. Veškeré vaše rozkazy, vaše veličenstvo.
Polévce je všechno, co v ní má být, ovšem kromě soli. Tak proč nesolíš něčím jiným? Já teda opravdu nevím, čím jiným bych mohla solit. Jsi pěkná kuchařka. Když se nesolí solí, tak se solí něčím jiným, maršál. Samozřejmě, výsosti. Když se nesolí solí, tak se solí... Princezna Ivanka to jistě bude. Ano, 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 tak to vím naprosto přesně. I když se totiž nesolí solí, tak se nesolí ničím. Přesně jako u nás, tatínku. Ale v kuchyni máme přichystané kopce, šlahačky, dorty a jiné sladkosti. To je výborný nápad, kuchařko. Když nejíme ta jídla, která se připravují se solí, musíme stále jíst. Ano, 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 pan král má výbornou paměť. Je to přesně týden, co od nás odešla Maruška. Dost, o tom nechci hovořit. Tak jsem přines ty sladkosti. Výsosti, omluvte mě. Sladkosti. Velečenstvo, promiňem, krásnosti. Tatínku, promiň, ale já odmítám jíst cokoliv, v čem není sůl. Panuška měla pravdu. Bez soli to není ono. Nezlob se, tatínku, ale šlehačka místo oběda. To už se vážně nedá. Boženko, co mi teď řekne, že jsme tady zůstali sami? Mezi čtyřma očima. A mohu upřímně, Rudolfe? Bez upřímnosti už to nepůjde. Udělal si velkou chybu. Vyhnal si svou nejmladší a nejupřímnější dceru Manušku, která se ti vyznala ze své lásky, která ti řekla, že tě miluje jako sůl. A vidíš, už po týdnu si poznal, že bez zlata a bez zlaté drahého kamení můžeš klidně být, ale bez soli. Ano, poznal. Ale neboj se, správný král se nepozná jenom podle toho, že nikdy neudělá chybu, ale podle toho, že svou chybu pozná a taky to dokáže napravit. Jenomže to teď právě nejde. Sůl v celém království je zničená a Maruška je daleko. Kdo ví, kde je ta moje celé tajné? Jenom nebude to lehké jinak, ale dvořané mi říkali, že ji viděli odcházet do lesa, tady kousek od našeho hradu. Tam bychom měli začít hledat. To je dobrý nápad, Boženko. Hned jí jdu najít. Děkuju. Hanko, Ivanko. Ano, paníku. Rozhodl jsem se, že půjdu najít Marušku. My budeme s tebou. Ne, ne. Sám jsem to způsobil, sám to musím napravit. Ale to ještě. Chci se s vámi rozloučit. S pánem Bohem Ivanu. S pánem Bohem Ivanu. Jo. Jo, tak jo. Jo.
lesu kámen, který bude skákat. Já budu větev, která bude zase skákat lidem pod nohy. Já hlupák, dobře mi tak.
Maruš, jsi to opravdu ty? Kdo jiný, Vesínku? To jsem tak rád. Já jsem ti moc, moc křivdil. A hořce jsem toho litoval. Hlavně, že jsme zase spolu. Teď už víš, že jsem tě měla vždycky moc ráda. Ano. Nejvíc ze všech. Proto ti patří tato koruna. I sestřičky to poznali a chtěli jít se mnou. Já vím. Ivanko, hladíčko. Uličnice, že vás musím potrestat za neposlušnost. Ale teď je důležité, že jsme zase spolu pohromadě. Pojďte k mně. Důležité je, králi, že ty jsi pochopil, že sůl je víc než zlato a dravé kamy. A Marušce za její upřímnost a lásku dávám tuto kouzelnou slavu. A ty si ji, králi, můžeš půjčit. A nasypat sůl všem, kterým si ji sebral a odčinit tak to, že museli strávit. Rád učiním, co jsem dělal, ale jestli mě tato slánka taková malá stačí pro všechny lidi mé království. Této slánce sůl nikdy neuvěde. Ano, ale já hlava duchová s tak zácnou věcí musím šetřit, to nemohu jen tak. Protože tatínku, sůl je přeci více než zlato a drahé kamení. Uličnice. Ale půjdete se mnou napravit mé chyby, vrátit jeden stůl. Půjdeme. Všichni tři s tebou půjdeme, vrtínku. Ale nejdřív si musíš odpočinout tady v kouzelné kalouce. A hlavně poděkovat královně lesa za její dobro. Děkuji, vzácná paní. Maruška má pravdu, králi. Běžte se posilnit. Čeká vás dlouhá cesta. Protože v mém království plyne čas jinak než ve vašem světě. Tak končí naše pohádka. Král rozdal všechnu sůl, kterou prodat. A jak řekla královna lesa, slánka byla stále pro mě. A král si pořád připomínal, jak důležité jsou pro nás věci, které se na první pohled zdají úplně obyčejné. A to nemusí být jenom sůl. To může být i smích, štěstí, radost, zdraví. No, radost. Jestli pak se vám líbila naše pohádka, co? Ano. A chcete udělat radost našim hercům? Ano. Tak my je sem zavoláme a vy za to zatleskáte. No co na to? Tak v dnešní pohádce hráli Král Rudolf, kuchařka Boženka. Skončíme. Tím se s vámi loučíme. Ahoj!